ale ohmatal jsem si Evropu a na vlast jsem se začal dívat z pohledu cizince. Hledal jsem historické, společenské a politické souvislosti. Pochopil jsem roli malých národů a jejich nesnáz prosadit a najít své místo na slunci. Vězte, že není příjemné donekonečna vysvětlovat, jakou to hovořím řečí, že hlavní město mé domoviny je Praha a nikoli v Bělehrad. Co je to Ostblok, co je to komunismus a že Karel IV. Nebyl Němec. Udělal jsem zkušenost, nezáleží na tom, odkud jste, nýbrž co jste, co v Evropě a cizině přinášíte. Všichni lidé jsou si prý bratři. Ale Evropa je oblastí, kde když dojde na lámání chleba, jde bratrství stranou a osobní a národní prospěch jsou přednější než jakési spektakulární bratrství a mezinárodní solidarita. Nevím moc, co to je. Nedělám si iluze. Hovořím ze zkušenosti a proto nepatří mezi euforisty. Když se naše zem ujala evropského předsednictví, měl jsem obavy. Těch mě však záhy zbavil muž jménem Mirek Topolánek. Nelekl se, ani novodobého ruského Borise Putina, Vladimíra Putina, ani Louise Finéze, evropské politiky Nicolase Sarkozyho. Šel proti ním čelem, suverénně, politicky vyzrále, zkušeně a zrovnou páteří a za to má on i jeho tým můj dík, dík člověka Evropou pro celého a zároveň vlastence. Mirek dokázal, že s tou nepatrnou, ale nádhernou zemičkou, která je naším domovem, musí počítat, že nejsme stádo jakýchsi východoevropských bohanských barbarů, nýbrž jsme národem hodným podílet se na správě evropských věcí veřejných, i když já si o nich myslím svoje.